Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Watch Dogs 2, máme tady 4. kooperační epizodu s mým bratrem Growem, akorát, že tyhle hadry už prostě nejsou ono, vohákneme se, připravíme se a jdeme na to. Tadadada. Stejný obchod? To není ten samý obchod, předtím jsme předtím jsme nakupovali v tom motorkářským, tohle to je Street Flex, OK, tady koupíme něco pořádného na Ibizu. Vezmu si mléčný brejle jedny, protože čokoládový méďa má rád mléčnou polevu, jestli víš, o čem tady mluvím. To máme pěknýho. Co je tohle sakra za outfit? Počkej. Oni tady mají tu vestu z klubu sráčů. No to ne. Ty vole, zase něco našel. No bože můj, kurva jo, počkej, ještě potřebuju... Zimní bundičku si vezmu. Ještě potřebuju takovou tu, co měl... No, zase to půjde. Tak, něco pořádného na nohy, ať jsem připravený na Ibizu. Balíme! A rozverné trenýrky, to zní dobře. A hlavně nějaký ty dobrý boty. Prošívaná bunda 24 karátů, what the fuck? 24 karátů, ježišmarja, to je humus, tohle to beru. Fuck je, já jsem připravený. Až budeš ready, tak zase vidí jenom před obchod. Kurva, tohle je prostě takovej totální douchebag outfit, ty vole. Já bych se proplesknul, kdybych mohl. Tak jak to vypadá? Pojď sem, dělej. Už to musíš mít koupený, no. Co máš dobrý, jo. Neříkej mi, že máš ty kalhoty se... Ty kalhoty jsou nejlepší. Ty stejný čepice posraný, kurva. Proč, vole? Za co? Kavalérie je připravená, takže naše další mise je obtížnost těžká a máme stáhnout momentální seznam objednávek bratvy, takže rusáci baby, na ty jsme dlouho čekali. Hrál si tu misi, používáš, když hraješ Watch Dogs 2 tu aplikaci, jak vlastně můžeš řídit, jakožto řidič vlastně? Používal si to, zkoušel si to? Ano. Tak tam je jedna mise, kde tě nabere takový rusák a vyptává se tě a potom tě zaveze do doku a tam na tebe naběhne prostě banda jeho kolegů v teplákový soupravě a normálně tě jdou sejmout. Můžeš je zbít? No ne, ty máš za úkol zabít, to musíš přežít vůbec tu přepadovku. Tak. To je ty kšiltovky, to je jak maják ve tmě. Ne, víš co my teď nevyužíváme, naši přirozenou kamufláž, my místo toho tady v trenkách, ty vole, v té posraný bundě, tohle jste Ibiza baby, tak. Každopádně, já jsem si pořídil, dámy a páni, novou bouchačku. Nevyměnil jsem teda svoji úchvatnou pušku, tu mám furt rád, samozřejmě, protože potřebuji něco s tlumičem. Ale místo tam té pistole jsem teďko vlastně pořídil tuhle. Je to teda jako solidní macíček, to jako Robocop by záviděl a má 30 nábojů a měla by to být poloautomatika, takže to bude pěkný mazec. A je. Počkej moment. No, dej to trošku blíž. Děkuji. Máme hnedka přístupový bod. Tak, počkej. Ne. Vyhněte se odhalení během stahování dat. Hej, naše oblíbený. Takže žádný odhalení, když stahujeme data. I get it. Dobrý, už jsme odhalený. Počkej moment, ještě furt nejsme odhalený. Je to má být během stahování, takže my to tady můžeme, technicky, to tady můžeme úplně rozmrdat. A když jako zabijeme fakt všechny, včetně těch, co přijedou. Tak, můžeme v pohodě kovat bez za náma pes, 2, dobrý. Přivřel ty skurvené dveře. Kurva drát, já nemůžu prolít. Já si kryju za těma pootevřenýma dveřma, co ti jebe? Dostaň mě z toho. Dostaň mě z toho, vole. Hej. Bylo mi potěšení, jo, dobrý, už jsem tady, dobrý. Ty vole, tak jako kurva drát. Já myslel, že tě ztratím navždy. Myslel si, že mě ztratíš navždy jenom kvůli posraným dveřím? Jo. Tak, počkej, já už jdu dovnitř. Jo, to je tady dole, tady jsem byl jednou na návštěvě, nedopadlo to úplně dle plánu. Co vy tady, kluci, kolik vás tu je? Kurva. To ten zvouček té bouchačky je luxusní. Tak jo, v pohodě, nahoře je to čistý. Jdeme pro peníze. Dobře, já už jsem tady. Potřebuji, aby si to úplně všechno vystřílel a teď jim musíme uprchnout a začneme hackovat. Nejenže mají ty pruhy na té teplákové soupravě, ale mají pruhy na tom autě. Jsi s tím autem tady dolů. To je trademark. No dobrý, pěkný, dal jsi pěkný, hezký flipík.
Tak, počkáme, až nám vyprší kompletně, až nám kompletně vyprší to, že nás odhalili, ať jsme mimo to. Jak máme vzít tady ty peníze za těma? Hele, to si nejsem úplně jistý, tady na tohle to jsem upřímně nepřišel, ale já myslím, že to tady půjde někudy podjet nebo něco takového. Nebo možná, ono by to mělo jít zničit totiž, když to vypadá, když je to takhle v té žlutý, tak by to možná mělo jít nějak, nemám tušení. Nepotřebuji mít všechny prachy, OK? Tak, myslím, že jsme mimo, hele, jdeme na to? Tak asi jo, no. Tak jo, hackuje se. To bude pomalý stahování. A on po nás teďko asi ani nikdo nepůjde, hele. Myslím, že budeme v pohodě, co? Kurva. Hej, ale my musíme být to. My se musíme vyhnout se odhalení, chápeš? Jo. To znamená, že se ale někde schovejí dobře, protože... Jestli sem oni vlezou... Hele, někdo je nahoře, ve vrchním patře, jeden frajer. Už jdu po schodech. No tak pojď tady ke mně. Jde jeden zatím, ne, jdou dva. Oh shit. Vezmeš ho na melee? Ty vole, to snad ne! Kokote! Kurva drát! Jsem myslel, že ho právě jebneš, a to je jedno. Prostě jako malý kluk nikdy nehrál na schovku? Ty vole, já se tady nebudu schovávat před rusákama, já na ně seru, prostě... Tohle je docela debilní, když to musíš stahovat a být tady vlastně to v blízkosti a ještě se vyhnout tomu odhalení. Když vlastně jdeš na nějakou základnu, aby si ji rozsekal a tam se vyhnout tomu odhalení, to je mnohem lepší. No tak jako, ale... když stojíš přímo vedle tady toho... Drž píču, prostě dobře, no, tak jsme to možná udělali trochu špatně, v klidu, hej. Ty jsi to udělal špatně! Hej, čekej, už to skoro máme. Vyvezeš nás potom nahoru? Snad jo? No tak jedem. Jseš si jistý, vole. Jseš si jistý, jo? 100%. Dobrý, no, to je uchvatný, kurva. To jsme tady teď jako... Tak. Oh shit, překvapení. No, koukám na to. Já myslím, že schody jsou trošku jako lepší cesta, protože tam máš garanci, že vylezeš tam, kde chceš vylízt. Dej jsou ty pruhy. Tady máš auto. Hello there. Počkej. Mně se fakt líbí, jo, ty pruhy na tom autu, ty jsou fakt skvělý. Jak poznáte podle Ameriky normálního rusáka z bratvy? Bude mít teplákovou soupravu a pravděpodobně ne zrovna dobrý zuby. Jak ho poznáte, když je v autě? To auto bude mít teplákovou soupravu. Ježišmarja, jsou sety tady. Russian stereotypes, tak dělej, pojď do piče. Co to? Dobrý, já už jsem mimo oblast, takže... Kdyby si ho tam teď mohl vylízt, tak bych to vážně ocenil. Jo, aha, vlastně, no. Proč ty vole... Ti říkám, že máš opustit tu oblast a slyším najednou zemětřesení. Co jsi zase do prdele udělal? Jo, paráda, to je skvělý, ale ty nemáš zabít všechno v té oblasti, ty máš odejít z té oblasti. A to byl jako takový, víš co, to je takový předpoklad. Tak, pojď. A ještě jaký pronásledovatele? Však žádný nejsou. Tebe někdo nahá? Ne, dobrý. V pohodě, easy mission. Dobrý, tohle to bylo v pohodě. Tak, co tady máme dále? Tady je jedna přímo nad náma. A to je výplata. Najděte a zničte 2 zásilky falešných bankovek patřících on the shoe boys. Jo, to už jsme určitě něco takového měnili, teda zničili. Co se děje? Jsem v multiplayerovém rankování, jsem v silveru. Uchvatný, takže to samý jako v CSku v tvém případě. Do píče. No tak. Ale tak to je něco jiného. Dobré, vyjedeme tady nahoru. Ono, co my jsme zjistili s Growem je, že vlastně tady můžete pořád dokola opakovat ty... Co to do piči je tohle? Jedeme do kopce, co se prostě neudržíš při takovýmhle stupni. Každopádně jsme zjistili, že tady sice můžete pořád opakovat ty multiplayerový mise, a jsou tady další a další. Ale no tak! Počkej, co? OK. Tak ne, no, tak jdem běž, jo. Já nechápu, proč mi prostě furt musíš rozmrdávat to skurvený auto. Když po nás nikdo nejde, jsme úplně v klidu. Ty prostě, tebe prostě svrbí ten skurvený prst na spoušti, vole. Já ti zabavu ten tvůj zasraný mobil, protože ty s ním vždycky děláš jenom bordel. Tak. Takový to Enter Hackers World, máš to v názvu. Dobře, nespuste žádný poplach, oh yeah! No skvělý, ty musíme běžet 200 metrů, kdybychom měli auto, tak tam jsme hned, ty kokot skurvený. Máme auto, počkej. Jo, dobrý, paráda, tak ber. Já jdu nahoru.
Tak se tam můžu. Ne, skrz tohle ne. Dobrý. Bacha, pojďte, už ne tady. Ne, neprojížděj to tou bránou, ty kokot, musíme bez toho. Viděl jsi ten front, Co? který zandal. Ty jsi prolítnul taky? Počkej, to je za Já jsem sklem. úplně vyletěl. Bacha, tam je tam. Já vím, že tam je, drž hubu. Pěkný drop. Jdeme dovnitř. Tak. Co pak nám, hej, co pak tady pěstujou? Salátek, salátek. Hej, Bacha, jeden jde dovnitř. Mám ho. OK, možná ne tak dobře. Já mám toho na druhé straně taky. Jak to vypadá? Spoluhráč, počkej, spoluhráč byl objeven, ale ještě furt máme ten volitelný objektiv. No, teď už ho kurva nemáme. Do prdele! Že jsi právě otevřel bezpečnostní, ty jsi prošel bezpečnostní kamerou nebo skener nebo co. Ale ty jsi tam už předtím byl objevený, ty vole, kurva, to byla jenom otázka času, ty, oni mají bazén. Dobře, ještě jednou, OK? Uděláme to pro jednu jedinou misi uděláme správně. No dobře, tak vole. Hezky v klidu, promyslíme to, omrkneme, drž píču. Kameru zasra. Co to je? What the fuck is this shit, man? To je taková ta základní spawn pozice. Dobrý, skvělý. Co? Co se stalo? Co to bylo? Počkej momentíček. Já nevěřím téhle sračce. What? Tyba, ještě mi tam vyskočí box, vole, kdy Agrelus fotografuje. Díky Ubisofte, to potřebuji fakt vědět. Já jsem ale fakt se fotil s tvojí mrtvolou. No, to je fakt úžasný. Dobrý, tak ale najít už k té misi. Tak. Hezky to omrkneme. No, tak to klidně tady, vole. Kam zase jedeš do prdele? Dobře, hej, já tam letím s dronem. Tak. Co bychom jim... Mám přístupový klíč, to je jedna věc. To se bude hodit. Co bychom jim mohli udělat? Hele, co kdybychom tam poslali fízly? Já mám tu abilitku, že oni udělají zásahovku. Ale musíš zdrhnout, protože to bude pěkně ostrý. Já na něj totiž sfalšuju důkazy. Jo, koukej na to, falšování důkazů. A teď přijedou policajti, ale oni nepůjdou po nás, jo? Pokud je nebudeš srát, ale čo, už je tam. Zepředu už přijeli. Je tady jedno vozidlo a teďko začnou dělat problémy. A to se jdu podívat. No, vepředu už jsou, akorát nemůžu si nějak dostat dovnitř, protože jsou tupí jak svině. A dobrý, jo, už našli správnou cestu. Možná. Hej, co ty fízlové dělají? Co sakra dělají? Oni jezdí okolo kamene. Taková zásahovka. Tyhle, tohle stojí zásahovka tady od daňových poplatníků, to čo je? Já si sfalšuju důkazy ještě na někoho, ale já už nemůžu. Jak běží. A jo, už jsou vevnitř. V pohodě k němu sprintujou. Koukej, jo. Tyhle, oni tady, kurva, mají takovou nelegální pěstírnu a mají to úplně v píči, čumek, Oni ho mlátěj, to fízla, co? Ty vole, on jim zdrhá ven. On jim prostě zdrhá. Jak ten těžkohoděnec běží za Co? Co? On k němu přijde a rukou ho chce zatknout a on vytáhne broku a solí to do něj, ty vole. Do prdele. Ty vole, to tak, tuhle umělou inteligenci prostě umí jenom Ubisoft. Pápa. To je jeden. Hej, ale to jak ten těžkohoděnec to solí s tou brokovnicí. Jo, ten to je fakt dobrý, no. Tak, zatím dobrý, všechno v klidu. Jak to vypadá, kolik tady to ještě máme? Přivolaj si ty poldové posily, já doufám, že jo, protože tohle to nezvládnou sami. Jeden tam ještě je, kde je ten druhý? Je už jeden ten těžkohoděnec mrtvej nebo ne? No jo, jeden je mrtev, jeden strážník je mrtev a ten těžkohoděnec pořád tyjo... Ale ten druhý tady prostě, ty kokot, takovou zásahovku. Počkej, co je to tady dole? Ups. Dobrý, tu máme dalšího. Takhle se mi to líbí, hezky taktická akce bez odhalení. Víš co, proč bychom my dělali tu špinavou práci, když si můžeš zavolat takovýhle frajery? Kde on je? Easy boys. On ještě furt tady. Jsem mu ještě vzal peníze, $66 tomu těžkohoděnci. Hej, jeden tady zdrhá nahoru. Moment, my už máme i dokonce jednu tu zničenou zásilku. On se právě odbouchnul sám.
On se sám odbouchnul, ty jsi mu pustil granát, nebo co? Ne, No, tak se odbouchnul sám. normálně. Počkej, ta jedna zásilka je tadyhle. Já se přemístím. Počkej. Já se trošku přemístím a nějak bychom ji mohli zničit skrze drony. Ukáž? Jo, to tam je takhle u auta, OK. To asi nebude ono. Počkej, já tam dám zpátečku. Dobrý, dovezeme ji tady takhle. Je tady něco, co by mohlo bouchnout? Tady je akorát uzavřený obvod, tyhle. Tohle nebude ono. Možná ještě. Co to sakra děláš s tím autem? Já nic, já jsem s ním zajel akorát pod tu střížku. Ale už tam stejně nikdo není dole. Jdeme dovnitř a prostě to odpálíme ručně, co se s tím budeme tady srát? Tak. Nice. Jsem tu. Počkej, ty jsi to sejmul, jak? A tam, já jsem to pustil, aby to jelo dopředu na takový výbušný barel. Aha, dobrý. Takže máme všechno? Takže vůbec jsem se ničeho nedotkl, prostě mastermind v hlavě, je to jasný. Už běžím. Protege. Běžím. To je zase oblast dlouhá jak prase. O, co to tady vidím, 4kolka? No ne, to mi přijde, to mám taky, tak jsou takový pěkný vzpomínky. Koukej na to, v Ubisoft hře v kooperaci s Growem 4kolka, ty vole, to jsou ty vzpomínky, ve. Rok 2014 volal a chtěl to zpátky, pojď. Nemůžu. To je jenom pro jednoho? Počkej. Jo. No to, jo. Jedem. To vypadá dobře, to by šlo. Tak, jakou máme další misi? Máme tady poslední. Zásah FBI. Ukradněte šifrovaný disky z rukou agentů FBI. To už myslím, to mi připomíná něco, co jsme dělali, ale rozhodně jsme to nedělali tady na severu, takže to bude zase mise, která je přes kopírák, ale přesto je jiná. Za co po mně jde policie, what the fuck? Asi kvůli tomu, kvůli nelegální jízdě, ve. To je jedno, vem si své vlastní auto, jdi do piče. Co to je, kurva? Já si beru tady rodiny. Bacha! Nikdo tady, nikoho nebudeme zatýkat. Vole, chlapci teda jednou houknou, že seš tyhle zatčenej a pak už rovnou střílej. San Francisco, bacha před náma. Hej, ale... Ty vole, neser je takhle. No, jak si to tady užij s nima, tak čus. Poslal jsem tě ještě dozadu. No dobrý, teďka už jdou i po mně, dík moc. O ježišmarja. Tak já asi půjdu, strážníci. Co to kurva? Ty vole, já jsem teď tady nahodil. Tohle z toho byl jinačí parkour, ale jako teda jsem jako docela čumím, že ty fízlové furt stíhají za mnou. Já teď projdu skrz vedlejší uličku, dojebu se tam a oni, no máme to v piči, jedem za ním. Tak, tu odbočku. Kurva, to je už za mnou vele helikoptéra, to jsou ty otravný píčusové. Co tohle je? Jsi už u té mise? Jo, blížím se tam. Tak si to užij. Jsi tady jak sraček. Výborný. Tyhle Markusy, já zmáčknu tlačítko, aby si vyskočil. Předtím, než tam Ty vole, já si říkám, že oni jsou ve vodě a oni už tam mají připravený člun. Chlapci přišli připravený. Kde je ta mise jebnutá? Vyniknul jsem do něčího. Hej. Lovci se přidali. Jde po nás nějaký hráč? To je docela dobrá příležitost, to se nám dlouho nestalo. Fakt, jdem ho zničit. No však hej. Kim Jong Dailes. What the fuck? Helikoptéra je dole, teda minimálně ten střelec. Oh fuck, na tohle už píchám. Mimochodem není v té Watch Dogs 2 granátomet, si myslím. Já myslím, že tam je odpalovač, tam je něco, co se jmenuje odpalovač. Já myslím, že to je něco ve stylu granátometu. Hej, pojď, už je tady, už je na druhé straně té budovy, pojď ho vyklepnout. No jdu na to. Jdeme po něm, po tom sviňákovi, ty vole, kurva, elitní jednotky. On kempí a čeká, až nás dostanou ty fízlové. Mám ho tady v autě. Hej, nechápu. What the fuck? Je po mně, potřebuji pomoc. Je u mě. Není u tebe. Já ho snipnu. Moment. Ne. Ty vole, tady je tolik těch skurvených fízlů, že on furt leze dozadu, ten zasranej čupič.
To je kokot skurvenej. Počkej, já vlezu do auta a jedu za ním. Takovou vzdálenost, nebo co to je za píčovinu, tahle zbraň? Už jsem u něj. Jsem teďko přelítnul. Teď ho rozmrdám. Hádej, kdo je dole. Ty vole, to si děláš prdel, oni střílem tady snajperkou a z minutu už? Je v píči, jsem ho sejmul. Opustil hru. Fucking rage quit. Moment, proč tě ještě furt mám chránit, když už je to v hajzlu, když už teda respektive, když už jsme ho sejmuli. Hele, já myslím, že už se můžeme nechat zabít, víš co, my jsme ho dostali. Už máme splněno. Poslední akcička, jsi ready? Já jsem vždycky připraven. Zlikvidujte jednoho z VIP, než dojde k setkání. Oni tady jsou totiž dva, kteří se mají spolu, oni se mají setkat a předat si to a my ukradneme ty disky. Každý vlastně má jeden. A ještě bonus je, když sejmeme jednoho ještě předtím, než se setkají. OK, splněno. GG. Well, that was easy. Tak, moment, dobrý, mám jedno. Ten druhý ještě. To si děláš prdel, to VIPčko zdrhá, protože si tě všimlo. A já mu nahekuju mobil a ten kretén se zastaví a podívá se na ten mobil. Tak ty vole, SMS-ka od manželky. Co si jako myslíš, že to bude ignorovat? Hej, ale jestli ho netrefíš, než doběhne do auta, tak jsme pěkně v prdeli, protože... Co je, vole, on se vyloženě zastavil na plotě, ty vole. Ukáž? Teď už o to moc nezajímá ty SMSky. No, konečně. Pěkný. Sbírej. Já se postarám o tady ten zbytek. Ty vole, slyším ty čokly, zdráme. Tak, počkej, my máme teda všechno, pro co jsme přišli, že jo? Snad jo? No tak zdráme z oblasti, protože za chvíli tady bude hromada těch FBI odsasů a zase tady budeme ty vole seknutý v 5 hvězdičkárně. Pojď. Tadyhle si jo, tady blízko dálnice, už jsme mimo tu oblast. Tato exekučka byla skvělá. Tohle byla rychlovka, taková super rychlá přepadovka. No a ještě jim samozřejmě musíme zmizet, jak jinak. All in a day's work. Pohoda, tady ve městě nás nikdy nenajdou. Dobrý, čuráčci si naletěli pěkně. To byl fakt volitelný objektiv, sestřelit ho, než dojde k setkání. Tam jenom přijel v autě, tak jsem ho zajebal. Co to? Tady je nějaký tady je něco, co potřebuju. Ukáž? Kde to je? Ve druhém patře. To bych chtěl získat docela, to bych docela dost chtěl získat, víš? Jím zatím co budem zdrhat, tak já se potřebuji dostat semhle, abych tady mohl mít toto. Nějaký nápady, jak tam vylízt? Aha. To by šlo. Dostaneš se vejš? Asi ne. Aha. Tak potřebujeme... Tady byla vysokost výška, pak nějaký ještě takovýhle voloviny. Nákladák tu mám. Tam musí být někde cesta, možná jestli není skrz to. A to je jedno. Každopádně, dámy a pánové, tohle bude všechno pro dnešní epizodu, doufám, že jste si ji užili. A to už máme tady 4. kooperační. Já nevím, jestli jaký tady jsou ještě další operace, které jsme nehráli, aby jsme tady to neopakovali. Rozhodně chceme dát ten Alcatraz, takže to je jedna věc, to máme jednu misi. A tady myslím, tady vlastně vpravo, na východě, v té sekci jsme myslím nedávali moc těch misí, nebo jsme nedávali žádnou. Srát na Ragnarok jsme rozhodně nehráli. Tady je šílená, myslím, že tyhle žádný šílený jsme nehráli, takže v příští části můžeme dát tady tu operaci v Alcatrazu a pak třeba 1 a 2 další takhle, ještě tady v Oaklandu a potom ještě přes příští epizodě další 2 v Oaklandu a možná ještě tady jsme něco určitě vynechali. A potom bychom to měli mít asi tak nějak všechno ready, protože pak už se akorát opakujou pořád dokola ty operace, čili taková operace by už neměla moc smysl. Každopádně díky moc, tohle je fakt zábavná sračka, protože dějou se tady super divné věci, hrozný bugy, ale je to zábava to hrát, jo, protože tím jak je to tak šíleně rozbitý a občas to dělá úplně psí kusy, protože to jsou Watch Dogs, you get it, tak jako opravdu to dokáže pobavit, ale někdy i pěkně nasrat. Každopádně děkujeme moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a do další části zase nazdar.